Zdravíme vás. Já jsem Matyáš. A já jsem Jana. A rádi bych vám představil tímto náš projekt, jehož cílem je pomoci sirotkům navazovat nové sociální vazby. Věděli jste, že v současnosti v České republice žije přes 40 000 sirotků? Pojďme jim společně pomoci. Vybudujeme prostor pomocí aplikace, kde sirotci mohou poznat přátele, nacházející se v podobné situaci. Sirotci zde budou moci poznávat přátele v podobné životní situaci a navazovat stabilní vztahy. Najít si toho, kdo se jich zastane. Pomůže navigovat situaci každodenního života. Nebo někoho, kdo je doprovodí do školy. To, co se běžně jeví jako samozřejmost. A třeba se jim prostě svěřit. K tomu, abychom projekt realizovali, potřebujeme prostředky zejména na vývoj a IT podporu celé aplikace. Jsou s ní spojené i další náklady, ale věříme, že pokud vybereme alespoň 200 000, budeme schopni aplikaci spustit. Věříme, že vás náš projekt zaujal. Děkujeme za váš čas a za každý příspěvek a budoucí spolupráci. Podejme pomocnou ruku těm, kteří to skutečně potřebují.